A tady na jednu ruku. Člověk tě ani nerozesměje. Takže takhle je to v pohodě, jo? Aha. Dobrý to. Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravíme tebe, Tomane. Ahoj, Františku. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali blíže o pohybu a konkrétně o pohybu spojeným vlastně s psychikou, respektive jak psychika má vliv na to, jak se hýbáme nebo co zvládneme a nezvládneme. A vlastně motivovala jsi mě k tomu ty, protože poslední dobou to hodně testuješ, takže jsem zvědavý na tvé zkušenosti. A samozřejmě během toho povídání se určitě dostaneme třeba k dalším tématům. Necháme to plynout. Vidíme, kam to dopluje. Tak mi pověz, jak tebe vlastně vůbec tohleto téma přitáhlo? On parkour je trošku jako takový extrémní, že má takový jakože vejšky a tak dál v sobě, ale zrovna jako stát úplně stojku na hraně a tak, tak jestli bys to mohl nějak uvést? Konkrétně s těma stojkama, že já jsem začínal s parkourem někdy okolo roku 2009, což je podle mě vyskočila vzpomínka 14 let stará, jsem na to koukal, říkal, ty krásy, slyšný. A první dva roky, tak jsme jako normálně trénovali, tenkrát nebyl moc, kdo by nám to vysvětlil, byla jsme tady jako první generace, která zdoučila jeden od druhého, druhý od třetího a třetí od 15. a takhle jsme si to předávali různě a tak dále. Koukali jsme na videa na YouTube, krát Instagram snad ještě ani nebyla tyhle věci. Takže to šlo hodně pozvol na ten progres a vlastně cokoliv, co člověk dělal, tak a zlepšoval se, tak nebylo nějak výjimečný, že dělal jako něco v vozokách průkopnického, minimálně jako tady na naše poměry. Mm-hmm. Občas i na světový poměry, kdy nás nebylo za stoly. No a ten parkour jako takovej, tak v tom klasickém pojetí, kdy si člověk představí nějaký jako nejen vejšky, ale budovy a tak dále, tak samozřejmě tam ta práce s tou hlavou je potřeba. Já vždycky říkám, nikdo se nechcem zranit. A když to děláme třeba jenom pro zábavu a už to nemá úplně praktický účel toho, že bychom opravdu někde museli utíkat a tak dále, někam se dostávat v krizové situaci, tak o to více nechcem zranit, protože chcem trénovat, že? Takže to všichni dělají tak, aby přežili. No, každopádně, proč to celý říkám, já jsem si potom zranil v roce 2012 koleno, křížový vaz. Bylo to, ano, bylo to při skoku ze střechy na střechu, což jsi takový magor. Problém nebyl vůbec skok ze střechy na střechu, problém byla nějaká souhra okolností, pozornosti, možná trošku lenosti, protože na dopadu byla taková malá matka od šroubku. A já jsem měl myšlenku, tak musím jít takhle, protože jako trošku do strany, protože kdybych letěl proti tomu, byl to docela velký skok, 4 metry do dálky třeba, a z vyvýšení ještě, tak jsem si říkal, abych si neudělal něco se zádama. Tak se musím vyhnout. No a já jsem si pak nějak sfokusoval, rozběhl jsem se a vyletěl jsem přímo proti té matce. Ale v hlavě byla ta poslední myšlenka, udělám si něco s zádama, když dopadnu na tu matku. Musím se vytočit, tak jsem se vytočil a u toho jsem si prolomil koleno. Takže problém nebyl ale ten skok jako takovej, problém vlastně bylo nastavení toho skoku, protože kdyby pode mnou nebyla žádná vejška, tak kdyby se stalo to stejný, vlastně ten stejný mentální proces, tak následek by byl zase stejný. No a to mě tenkrát vedlo k tomu, že já jsem byl zvyklý trénovat minimálně 5x, 6x týdně, občas 7, občas jsme jeli 14 dní v kuse, bez pauzy, a já jsem najednou nemohl skákat. Takže jsem jako rychle zotavil mentálně, tak co teď? Tak jsem začal posilovat, říkám, tak naučím stojku. A tenkrát jsem měl docela dobrou už průpravu, jsem měl dobrou a dost cíly, protažení a tak dále. Ale neměl jsem žádný vedení, neměl jsem žádnou gymnastickou průpravu nebo nic takového, takže totální samouk, absolutně. Aha. A prostě šel jsem si do stojky. Já totiž mám doplňující otázky ještě k tomu tématu, tak právě pamatujeme si tu stojku. No jasně. Chápu správně, že mluvíme o matce ze šroubku, prostě nějaký malý kousek. Jo.
a ty jsi vlastně řešil, abys na ní neskočil, místo toho, aby se dala pryč. No, protože dát jí pryč znamenalo slít z té jedné střechy, vylíst na druhou střechu a dát pryč tu centimetrovou matku. Jasně, chápu. Protože... Dneska už bych to udělal. Dneska už bych to udělal. Stalo to za to, bacha na to. A zažil jsem to vícekrát, jakože naštěstí to byly situace, kdy se nikomu třeba nic nestalo. Aha. Tady fakt ten problém byl tak malej, a ten následek tak velký, jo. Aha. A zažil jsem mi situaci, kdy prostě takhle kouká člověk na sloupek, říká si, bude držet, a jo, to drží, skočíš. A sloupek se mnou jako zakejval, víš co, jo. Aha. Ale za mnou 2 metry, přede mnou 3 metry, jo, ještě nějaký šrotiště. Kdyby nevydržel, tak by to mohlo podívat. Tak bych mohla dopadl ještě hůř než s tou matkou, jo. A to byly taky situace, kdy prostě to prostředí, jako opravdu si to kontrolovat. Protože i to, z čeho my jsme vycházeli tenkrát z videí z Francie a tak dále, to celé vycházelo, ta idea toho, že člověk zná svoje prostředí. To není o tom, že vběhneš do cizího města a děláš totální šílenosti, kde jsi nikdy nebyl a na první dobrou prostě skočíš ze střechy na střechu. Několikrát je vyzkoušený nejenom jedním člověkem, ale více lidmi. Super. A tady k tomu jsem se chtěl ještě doptat, vlastně já jsem nějak nepochopil, jak... Pozor na záraž, když by si šláp na tu matku, takže by ti to třeba nějak podklouzlo, nebo... Můj proces byl takový, že bych, protože jsem počítal, že půjdu do parakotoulu. Aha. Což bylo jako plánovaný, a já jsem se bál, že kdyby šel parakotoul přes tu matku, že by mi to něco udělalo se zádama. Jakože tím, že by se... Hele, jako vlastně, když na to koukám, čím víc na to koukám zpětně, ještě prostě po 10 letech, úplný nesmysl. Jo. Ale to, co jsem se chtěl právě dostat, že to je vlastně ten jakoby uměle vytvořený nebo neoprávněný strach, který Bůh ví, kde se vezme, je to ta souhra okolností. A protože vlastně já mám... mi přitížil mnohem jako víc. Jo, ale k tomu se potom ještě dostanem, ved k nějakému jako posunu, který by bez toho nebyl. Protože já jsem zažil podobnou situaci, kdy vlastně jsme nocovali break, ale dělali jsme i capoeiru. A měli jsme tady v Praze, bylo to v nějakým perfektním hotelu, jako vystoupení, a teď tam všude takový ty úplně měkký koberce, tak my vždycky vystupovali v botech a tady, ne, tak jdeme boss, teď tady to je úplně koušky a tak. Poprvé v životě jsme vystupovali boss, a teď v tom, že my tam skáčeme rondáty, salta a takové věci, a tam byl docela nízký strop. Takže já celou dobu byl ve schýze právě, abych jako si něco neudělal o ten strop, takže jsem udělal, teď nevím, jestli přemět popředu, do rondátu a přeměty pozadu, no a samozřejmě jsem už neodhadl vzdálenost. Takže jsem s těma bosejma nohama skopnul rok stolu. A úplně jsem si rozdíp nohu. A teď jsem se jenom otočil, úplně si viděl. Kopnu do toho, otočím se, že jo, teď vystoupení lidi, a říkám, pardon, je všechno v pořádku. Oni jo, tak jsem se otočil, teď jsem se zvedl nohu, že jdu, a najednou z ní jenom vidíš, jak teče ta krev, tak jsem jenom doodskákal dozadu. Ale byl to úplně ten stejný pocit, že vlastně člověk vůbec nebyl v sobě, vůbec byl v nějakém jako strachu a řešil nějakou věc, která vlastně ani nebyla podstatná. A tu... To je krásný, co jsi teďka řekl, že člověk nebyl v sobě a byl v nějakém strachu, protože to je problematika, k tomu se určitě dostaneme pak jako dál v tomhle tématu. Ta problematika toho, že člověk se vlastně nechá vytáhnout z té pozornosti, kterou potřebuje pro tu situaci, a místo toho řeší strach, který může být oprávněný. Ale to je úplně jedno, že je oprávněný, protože on ti ubírá na motorice správný, kognitivních schopnostech a vlastně nějakým jako uzemněnosti v té situaci, aby si vnímal, že obzvlášť čím rychlejší věci děláš, a to nemusí být jenom pohyb, to nemusí být akrobace, to může být závodník formule, ale nemusí být závodník, může být řidič dodávky, jako většina. Ale pokud budeš řídit se strachem, že tam máš něco na rozbití zboží, já nevím, cokoliv, tak ta krizová situace, jak se nám zachovat, jo? A tohle to prostě v tom se... A přesně to souvisí s tou psychikou, a k tomu se vlastně dostaneme, takže já jsem si říkal, že to je dobrý využít na to jako uvedení. A co si myslím, že ještě položím doplňující otázku, je, že vlastně všechno zlý je pro něco dobrý, respektive vše se děje tím nejlepším možným způsobem. A vlastně díky tomu, že jsi vlastně vypnul tu nohu, tak najednou, co teď? Tak a jsem začal učit historiky. Který by se asi normální člověk nedokopal, protože většinou děláme to, co nám jde, ne to, co nám už nejde. Už jsem na ní tenkrát delší dobu koukal, jeden kamarád už na tehdejší poměry měl úplně epickou stojku, na dnešní poměry měl normální stojku, že to dělá tolik lidí. A já jsem se ho zeptal, ty jak dlouho si to učíš? A on, no, do tohohle bodu to trvalo rok, než jsem to učil. Rok,
abych stál na místě s nohama u sebe a rukama na zemi. No, ale tohle to mě k tomu dovedlo. A dovedlo mě to tím způsobem, že já jsem všechnu tu energii, kterou jsem věnoval do parkouru, do skákání, do tréninku, jak jsem ji převedl do stojky. A během 4 měsíců jsem z bodu, kdy jsem nebyl schopen udržet stabilně ani pár sekund stojky, se dostal do toho, že jsem to tahal ze Stalder Pressu, takže že člověk sedí takhle a na zemi jsem to vytáhl do stojky, například. Ze země, jo? Ze země. Ze sedu. Aha, během 4 měsíců. A zároveň, teď jsme tady na Vyšehradě u kongresového centra, tamhle je most přes magistrálu. Aha. A na něm je zábradlí, tak na něm jsem po těch 4 měsících udělal stojku na tom zábradlí. Aha. A podržel jsem si to tam, vytáhl jsem to špicarem, podržel jsem to, mám to natočený, pak jsem toho udělal si jako motivační video, krát do dneška je na YouTube, I Still Have Hands se to jmenuje. Super, tak to dáme určitě do odkazu. Tady by se tě jenom rychlej dotaz, jaký to byl pocit takhle vlastně něco zvládnout? Bylo to... Tudle jsem se k tomu vracel znova, protože řeším v životě nějaký situace, jako každý. A některé věci mám v sobě takový ten pocit nedosažitelnosti. A v ten moment jsem si vzpomněl, hej kámo, tenhle pocit nedosažitelnosti jsem měl před prvním backflipem. I když jsem uměl backflip, salto dozadu, tak pak double backflip, který jsem pak taky skákal venku. Zase dvojitý salto dozadu. To samý jsem měl u té stojky, to samý jsem měl u tohohle, tamhle toho, u různých skoků, u různých výkonů. Naposled, když jsem to hodně pocítil, tak jsem to měl u stání na jedné ruce. Začal učit vlastně 10 let, už jsem měl stojku, ale furt jsem neuměl stát na jedné ruce. A už mi to přišlo jako nedosažitelné. Až jsem si řekl, tak teď já se na to zaměřím, to se nestane náhodou. Jsem se na to zaměřil a už to zase jde. Takže rozhodně tam byl ten pocit tohle naplnění určitý nedosažitelnosti. Obzvlášť, když jsem to dělal v nějakých jako situací, které byly jakože crazy, dá se říct. Super. To jsi mi připomněl, že vlastně já to měl ještě spojený s takovým tím, ale mě bude stačit, když se naučím jenom tohle a tohle a tohle, protože to jsou už věci, které jsou daleko. Prejku to byl třeba, že se nikdy nenaučím baby mila, což je vlastně vrtulník s překřiženýma nohama. A vlastně taky jsem se to naučil. Samozřejmě člověk to musel věnovat tomu tu energii, ale je to fakt tak, že když si tam dáme to omezení, tu hranici sami, tak se nehne. Super. No. Takže jsi šel vlastně takhle do stojek. To jsem ani nevěděl, že už takhle jako si je měl skvělý, protože třeba ze spora já jsem stojku nikdy nevytáhl. Ale jako na rovinu, tenkrát skvělý. Měl jsem v tom potřebnou kontrolu, abych si dovolil dělat věci, které jsem dělal, což bylo zaplacený tím časem, protože jsem prostě trénoval třeba 5x, 6x týdně, 2-3 hodiny jsem se věnoval té aktivitě těch stojek. Takže to, že jsem to udělal za 4 měsíce, zase nebylo jako, že bych byl tak extrémní talent nebo něco takového, prostě jsem tomu fakt věnoval ten čas. Jakože kdybych ten čas rozložil, tak by to taky mohlo trvat 2 roky. To je jedna věc. A druhá věc, ta technika tenkrát byla fakt hrozná. To bylo jako, když se na to člověk podívá a proti tomu, jaký mám třeba stojky teďka, nebo jak se to běžně učí, tak to bylo fakt otřesný. Protože jsem byl samouk, kolem mě nebyl jediný člověk, který by reálně uměl kvalitní stojku. Občas někdo zkoušel, ale nikdo ji vlastně neudržel pořádně. Takže to byl taky vlastně zajímavý pocit toho, v rámci té komunity, v který jsem byl, tak ten pocit možná určitý jako průkopnictví. Že třeba ve světě jsem to viděl, viděl jsem, že někde jsou lidi, co to dělají, ale já jsem kolem sebe ty lidi neměl, aspoň ne na denní bázi, takže vlastně člověk vyšlapoval nějakou cestu a jak jsem jim vyšlapoval, tak se najednou začali na tréninku objevovat lidi, kteří začali zkoušet a tak dále, protože to viděli a najednou nakazíš to prostředí, že to je, když mezi lidi začneš se protahovat, když nebo později někdo, tak jako... To je tím příkladem, to je super. A vlastně z toho i vyplývá, že když vlastně člověk má někoho, od koho se může učit, eventuálně kdo mu fakt ten čas dá, samozřejmě teď neberu po to, že tady spoustu lidí, kteří tvrdí, že něco umí a třeba úplně to není až tak pravda, ale jako fakt, když je někdo zkušený, takže vlastně se ten čas dá radikálně zkrátit. Což dřív to třeba nešlo, když ty lidi nebyli, ale dneska jsou všude i výukový programy, takže jako nebojte se toho, jako zeptat se,
já mám takový i pocit, že já vlastně rád, jako jsem, když se mě někdo zeptá a předat tu svoji zkušenosti, že vlastně vůbec se nemusíte ostýchat toho, že by jako maximálně řeknou, ale teď nemám čas, nebo chci si trénovat pro sebe, ale co se může stát horšího, že jo? Jo, tak to je, si myslím, taky možná velmi naplňující, když jako můžeš ty své poznatky předat dál. A přijde mi, že i to, že si člověk musel tu nějakou cestu prošlapat sám, tak přináší třeba nějaký formy poznatků a záležitostí, který, když ti to někdo předává, tak si jako vlastně nenajdeš. Mm-hmm. Protože nemáš tolik prostoru na to dělat ty otevřené chyby. Mm-hmm. A to dělání těch chyb a to, že jsem se naučil jako špatnou techniku, pak jsem začal opravovat, pak jsem začal vylepšovat, zase mi to dalo nějaký poznatky, který najednou můžu aplikovat do své praxe a je to předávat ostatním lidem. To bez debat a vlastně to bychom mohli možná teď klidně i zmínit vlastně, konkrétně s tou stojkou, co vlastně se naučil a musel se přeučovat. A tady já souhlasím, že já to měl v breaku taky a z toho vlastně mám princip do dneška, který vlastně zmiňuji, že je o dost jednodušší se něco naučit dobře, než se to naučit špatně a pak se to přeučovat. A to nejde, není jenom taková doplněk, není jenom o pohyb, ale jde i o psychiku. My máme spoustu vzorců chování, který máme naučený. A když si uvědomíme, že kdybychom se učili znova, tak to nebude tak hrozný, jako že se to musíme přeučit. A proč hrozný? No, protože tomu, ten člověk to musí chtít, musí tomu pokaždý věnovat tu energii, tu pozornost a tak. A to je to složitý, těžký, jo? Já tohle to často na tréninkách klientům vysvětluji, že to je jak mít kamennou desku. A jako v kontextu s nervově, vlastně my si něco učíš, tak cvičíš svůj nervový systém k tomu, aby se něco jako, aby něco pochopil. Mm-hmm. Takže potřebuji se naučit pohyb, může to být úder, nebo to může být ta stojka. A ty to jako musíš vyrejt do toho nervového systému, aby si to jako zapamatoval vlastně, jak se to dělá správně. A to je, když máš kamennou desku a ty to do ní vlastně jako vyryváš každým tím pokusem. A když to uděláš tisíckrát špatně, ale furt stejně, tak to jsi tam jako vyryl a pak najednou, aha, a bych to potřeboval vyrejt o centimetr vedla. Dobře. A není to úplně, že bys vyrejval úplně na novo, eventuálně, když i to se může stát, ale už je to komplikovaný, protože najednou musíš něco vyrejvat jako nějakou novou dráhu. Ale i tohle to vnímám, jako nutno dodat, já se hejbu fakt aktivně 20 let, takže to, co pro mě nebo pro tebe jako pro zkušený movery nebo sportovce a tak dále, a může být lehký, zase pro někoho, kdo nemá ty zkušenosti, v tom může být fakt extrémně těžký. Že mám do zkušeností na to, aby když jsem se něco naučil špatně, tak jsem už docela eventuálně často rychleji se to jako přeučit na nějakou novou pathway, protože ten můj nervový... Už jsem se párkrát něco přeučoval. A ten můj nervový systém má nad tím mým tělem dostatečně velký množství kontroly k tomu, abych si řekl, OK, takže ne tudy, ale tudy vlastně, jo. A vlastně si to docela rychle přenastavím, ale to je to stejné jako pozornost a povědomí o používání slov, jazyka, všechno, o tréninku a tak dále. Mně se líbilo to přirovnání, jenom já to, co tam cítím a to, co tam vnímám, tak mám vyrytou tu rýhu a potřebuji právě o ten centimetr vedle, ne o metr, to bych nemusel řešit, ale o centimetr vedle, což znamená, že já když budu začnu rejhovat a nebudu tomu dávat tu pozornost, to za chvilku jsem v té rejze, kde jsem byl. Já. A to je ten problém, že vlastně to je to důležitý, vlastně si tam jako uvědomovat, tak furt sem a teď už jsem zase zpátky, zase se srovnat a jít. Což je pak přesně hodně v tomhle kontextu, mě baví ta práce s tou pozorností a i tohle to jako předávat lidem, když někoho učím a tak dále a navádět lidi k tomu, že ty věci jsou opravdu o nějaký vnitřní, jako vnitřní vědomí v těle a pozornost a záměrná pozornost toho, jakože eventuálně, když si řekne, že tam ty nohy nedáš, tak je tam nedáš, ale musíš si to uvědomit a držet to, protože člověk je na nějakém rozeběhu, řekne si dobře, nedám nohy takhle, dám je takhle a pak se odrazí šup a dá je takhle, prostě dá jako špatně zase, jo? Protože už v tom rozběhu ztratil tu pozornost na to, co vlastně plánuje dělat. A tohle to je fascinující, to je jako fakt fascinující. To je vlastně úplně na celý téma, je docela zajímavý. O tom bychom se možná někde mohli pobavit celkově tyhle ty jako nastavování, učení, reakce, odpovědi. Dodat vlastně takovou rovinu, že třeba to zvládneme, že stojím ve spřímeném tom, tak dokážu to jakoby ovládat, ale pak když jsem hlavou dolů, tak najednou chci tu nohu dát tam a ono to je něco jiného. Že jako je zase tam spoustu iterací a zajímavostí a právě... Myslím, že už jsme to rozvedli docela dost.
dodatek poslední, já to vnímám, co to jednou vyobrazil, jak páčky. Mm-hmm. Máš prostě jeřáb a to přirovnáme i k inteligenci, že jako když máš základní pohybovou inteligenci, tak máš prostě jeden joystick, druhý joystick a můžeš s tím dělat dopředu, dozadu, doleva, doprava. Někteří můžou být takhle jako točení ve světě. Někteří nemají ani to. Jako, jo? A teď člověk si rozvíjí tu pohybovou inteligenci a teď najednou ty ten joystick nemáš jenom tohleto, ale najednou třeba můžeš ty povytáhnout přesně takhle různý rotace, můžeš změnit jeho polohu a ještě k tomu najednou tady máš joystick další a teď to musíš všechno jako... A čím větší jako máš to ovládání těla, tím víc máš těch možností joysticků a páček a tlačítek a pak si zhůru nohama. A celý to ovládání se ti invertuje najednou, vlastně přesně. A pak, počkej, tohle dělá párem takhle, to dělá naopak, sakra. No, přesně. Ale když jsme to takhle rozbili, tak jenom ještě poslední zajímavost, že vlastně taky přes 20 let dělám break, přišel jsem do styku ze spoustou věcí a stejně jsem narazil na znalosti vlastně od Čumpelíka, což je takový 80-letý jogín, kdy on vysvětluje, že vlastně všechno by mělo být o myšlence. Mm-hmm. Že vlastně to dokonce trošku i vysvětluje, proč vlastně kluci, kteří trénovali a tolik vlastně nepoužívali tu mysl, nepromýšleli to, ale prostě to udělali, tak vlastně jim to šlo, protože to tělo používali vlastně v těch přirozených vzorcích od palce na noze až prostě do druhého konce těla a se to zapnulo a fungovalo. Aha. Když to, já když jsem se snažil tam prostě vždycky nejdřív jednu část těla, tu jsem se naučil, pak druhou část těla, ano, tím způsobem to taky šlo, ale myslím si, že vlastně tahle ta znalost by mi hodně pomohla a teď vlastně snažím se do ní vlastně dostávat. Jo, a tohle je celkově jako zajímavý téma, aby se taky dalo jako rozvíjet dál. Píšu si. Jo. Ten přístup toho cítění. Já jsem to před časem v jedné psychologické ceremonii, jsem si to i zarámoval jako jeden jako z klíčů, prostě jako z kórových klíčů k přístupu, k pohybu a k životu je vnímání a cítění vlastně. Protože přesně spoustu věcí lidi přijdou a hlavně to západní, takový ten jako, když to kategorizuji na západ a východ, tak v tom západním pojetí se tam dostalo hodně té hlavy, hodně mysli, hodně myšlenek. A ono je to dobrý, ono je dobrý si udělat si analýzu, ok, dobře, takže týpek noha je ok. Dobře, uděláš si z toho nějaký rámec a to. Ale pak, když si uděláš tu myšlenkovou analýzu a jdeš sám do toho pohybu a začneš OK, takže ruka takhle, prostě, tak to nejde stihnout. To nejde stihnout, prostě. A přepnout to do toho cítění, že vlastně jako to ani neanalyzuješ nějakou myšlenkou, ale prostě to cítí, OK, tady divný film, OK. To samý jenom se naladíš na rytmus a je z tebe taneční, když cítíš ten rytmus. A nemusíš mít nějakou jako techniku naučenou, protože prostě ten rytmus s tebou hejbe, že? Že to jde přes to vnímání, přes to cítění. Pak je to zase jenom o tom tréninku. No, určitě super téma, kterýmu se možná v budoucnu dostaneme. Jo. A my se chceme furt vlastně dostat k té psychice a já si myslím, že vlastně se jí furt dotýkáme, ale... To zkusím rovnou navázat na to vnímání, protože vlastně, co jsme povídali, i ty strachy, jakože nejsiš sobě, že jsi v tom strachu, to souvisí s tím vnímáním. To souvisí s tím, jestli vnímáš ten svůj prostor a to, jestli vnímám ten svůj vnitřní tělesný prostor, souvisí i s tím, jak se cítím a na co si troufám, když jdu do nějakých nebezpečných pohybových situací v mém případě konkrétně třeba stojka jako na kraji něčeho, na mostě, na zábradlí, na výškový budově a tak dále. A protože mě se kolikrát lidi ptali, jako jo, ty máš já ten adrenalin, viď? A jako úplně, ne. A jo, moc rád vlastně adrenalin. Já, jakmile vždycky je někde adrenalová situace, já utíkám, to já se toho bojím, na mě to skočit na laně z mostu, třeba bungee jumping, nebo tak něco vlastně. To jsou věci, do kterých když jdu, tak jdu vysloveně, abych jako záměrně jednorázově překonal komfortní zónu. Ale ta stojka, tam... Jakkoliv to může znít jako třeba těžko uchopitelně, tak to vlastně nedělám s tou vizí překonávání komfortní zóny, protože já nepřekonávám komfortní zónu,
já rozšiřuju tu komfortní zónu, jestli to dává smysl. A tím myslím to, že když necítím klid, tak do toho nejdu. A když do toho jdu a začnu cítit adrenalin, začnu se rozklepávat, tak se mi třeba jen odlepí nohy a jdu hnedka dolů, protože vím, že dál bych to tahal na hrubou sílu, rozklepaný, bušlo by mi srdce a bylo by to nebezpečné. Když to do té doby, když udržím ten klid, tak v tom nevnímám nebezpečí. Jakmile začnu vnímat nebezpečí, odcházím z té situace v tomhle tomu konkrétním případě s tou stojkou a takovýhlema věcma. Protože ten adrenalin tam vlastně vůbec není žádoucí. To je úplně jiná jako kategorie fyziologické a to, ale je to jak ten strach, jakože ať už máš strach, anebo je ten adrenalin, v obojí tě vlastně jako trošku odvádí od precizní koncentrace a jasného provedení věcí. On dalo by se říct, je tam ta rovina, jenom mě tak napadlo, že ten adrenalin vlastně i jakoby spouští nebo intenzivňuje, že jo, takže vlastně je to i potom trošku jako jinak, než si to pamatuješ. Jo. Jestli třeba to tam taky nemůže mít vliv. Já totiž s těma rozšiřováním komfortní zóny v takovýchhle situacích až na takové zkušenosti nemám, i když jsem si prostě byl jistý stojkou, tak jsem ji prostě mohl udělat kdekoliv a bylo to víceméně jedno. A hlavně jak bychom brejkaři, tak prostě tady, že jo, tady je prostě 5-10 metrů dolů, asi už by to bolelo. A já jsem právě viděl týpka brejkaře, který se postavil na jedné ruce a takhle jako hodil tu nohu dolů a stál tam, bez problém. Ha. Proč? No protože prostě je si jistý, že to jako stojí, takže mu to je jako jedno, jestli stojí tam nebo onam. Takže, nebo jestli to nedokáže vysvětlit. No, a to je to, co mě vlastně fascinuje. To, jako je ti to jedno, protože když ten skill máš, tak jaký je důvod tomu, že se člověk bojí to dělat v nepříznivý situaci. A ta vejška pro mě nějaká jako paralela, na který je to jasný. Tam je to jasně vidět. To je jako nikomu to nedoporučuju. Naváráme. A já sám se vlastně týhletý disciplíně vejškový v podstatě věnuju přes 10 let se stojkama. A jsem v tom už velmi komfortní a zase přitom jsou situace, kde to třeba není ideální, tak je to zase si to musím promeditovat, uklidnit se do toho a rozšířit ten komfort v tom. Ale mě fascinuje vůbec to, jak reaguje ten náš systém. Že když do něčeho, co umíš, těžko říct si nepříznivý situaci, to už je možná jen úhel pohledu. Prostě v jiný situaci, která je potenciálně nebezpečná a najednou ten tvůj systém tam hodí ty red flagy a tu a začne strašně prudit a vlastně ti naruší. A v té stojce já to udělat nemusím. Můžu říct, vlastně kašlu na to dneska nejdu, jako, co bych to měl zapotřebí. A takový pocit z toho můžou mít lidi, když to vidějí. Ale jak říkám, to je jenom nějaká paralela. Tohle se nám děje napříč celým životem v situacích, z kterých třeba už není tak jednoduchý odejít. A může to být i v komunikaci, může to být ve vztahu. Prostě někdo se na tebe rozhněvá a ty začneš lapat. Co ti na tohle mám říct? Místo toho, aby člověk zůstal v klidu z ho vyslech, chápu tvoje rozhněvané emoce, já si o tom myslím tohle. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně ta hlavní motivace je ta paralela v tom s tím jakoby běžným životem, že vlastně když to natrénuju, budu zvládat vlastně tadyhle ve stojce na nějakém tom místě nepříznivým, jak jsi říkal, tak vlastně, že si tím zlepšu nebo vlastně trénuju, abych rozeznal, protože tam vlastně nejde o to udělat tu stojku, rozeznat, že jsem v klidu a že můžu, anebo rozeznat, že nejsem v klidu a tím pádem musím zvolit úplně jiný přístup, což znamená tady odejít ze stojky, odejít z hádky. To je hezky jsi takhle nazval, takhle sám jsem si to nikdy hezky nenazval, jako vlastně rozeznání té situace a ani nejde o to rozeznat, jestli tam je nebezpečí nebo není nebezpečí, ale rozeznat to, jestli mám opravdu z té situace jako utíct, anebo vlastně umět s tím pracovat, jako zorientovat se tom. A pro mě celkově ten pohyb, já jsem o tom před časem psal i na Facebooku nějaký postík krátkej, že spousta lidí mě vnímá jako sportovce, ale pro mě ten sport, pohyb a všeobecně hejbání se dělání těch výkonů je jako projev toho, na čem pracuji vnitřně. A kdybych nedělal pohyb,
tak to samý ještě dělám třeba přes rap nebo přes nějaký hlasový vyjádření. A kdybych nedělal tyhle věci, tak bych vlastně furt vnímal, že mám to stejné jádro, jako toho vnitřního rozvoje, a jenom bych to aplikoval a nechával projevit skrze nějaký jiný věci. Jak bych byl třeba podnikatel, nebo bych byl, nevím, dělal bych boty třeba, jo? A do toho bych se snažil reflektovat ten stav toho vnímání světa vlastně. To je taky důležitý, že vlastně to vnitřní nastavení a se projevuje vlastně do toho světa ve všech sférách. A tady k tomu s tím mám spojenou otázku, že se obecně říká, že vlastně ty sportovci jsou takový jako, jak bych to řekl, schopnější, jako kvalitnější nebo tak, a teď nemyslím všechny, ale že už jenom ta disciplína, už jenom vlastně ta práce sama se sebou, protože když v tom, ten sport je totiž daný tím, že prostě chci být buď nejlepší, nebo se chci něco naučit, nebo chci něčeho dosáhnout, takže tam je opravdu ten vnitřní, jako ta vnitřní touha, ten záměr. A tím pádem člověk dělá všechno pro to, co k tomu vede, a to, co k tomu nevede, tak se snaží vlastně odstříhnout. No a na to musí být pozorný, musí vlastně sledovat. Takže jsem si říkal, jestli tohle ten faktor vlastně není jako potom viditelný a využitelný vlastně i v těch dalších sférách života. Jo. A když mi bylo někdy 18, 19, tak jsem tenkrát byl na jedné přednášce a tam jeden podnikatel povídal, že rád spolupracuje se sportovcema, protože vlastně mají většinou líp zvládnutý ten svůj mindset. Toho, že ten... A teď já možná ani nevím, že když se řekne sport, tak vlastně sport samo o sobě slovo je většinou spíš jako kompetitivní. Takže celkově jako pohyb, to, že člověk aktivně rozvíjí nějakou pohybovou praxi, a to, že když je to na sportovní úrovni, jako kompetitivně, tak člověk je cvičený v tom zaměřit mysl na nějaký cíl, zatím mít a dělat přesně, jak jsi říkal, věci, přizpůsobit třeba tomu stravu, pak záleží, kdo jak to bere vážně. A eventuálně pak už je to volba, jakože jsem přesvědčen, že když se něco zamanu a budu fakt toho chtít dosáhnout, tak jak jsem říkal, ten pocit toho uchopení toho nedosažitelného, že toho najednou dosáhneš, tak jsem přesvědčen, že to vždycky jako půjde. Pak už to u sebe vnímám jenom, jestli se teda rozhodnu do toho jít. Protože už jsem se naučil tolik věcí, které byly vlastně úplně jako mimo spektrum mimo spektrum nějaký dosažitelnosti na první pohled. A tím myslím to, že se člověk chce naučit něco a ono se to naučíš, ale prostě to trvá, fakt to trvá. Něco může trvat týden, něco měsíc. Mně to trvalo tenkrát 4 měsíce, než jsem se tu stojku naučil nějak jako docela hustý úrovně. Ale 4 měsíce jako 6x týdně, třeba průměrně 2 hodiny, to je jako 12 hodin týdně na jednu činnost, furt dokola vlastně. Jako. Jsme v zajímavém tématu právě jako těch schopností, nebo toho, co je vlastně každý člověk jako možný se naučit. Protože třeba já mám fakt hodně příkladů z těch jako dobrých breakařů, že vlastně mají ty storky, jako když byli mladí, že prostě všichni říkali, no tak ty prostě se na hlavě nikdy točit nebudeš, a nejenom, že se na hlavě točí, ale ještě prostě dosáhnul fakt něčeho. Že na začátku to fakt vypadalo, že zpravidla ty, co vypadají jako jantarově, nebo jak to chci říct, ne asi všichni, tak to někam dotáhnou, a pak mám zase spoustu příkladů takový těm, co to jde hned, a asi právě protože to je moc jednoduchý, tak se na to vyprdnou většinou a pak se tak jako plácají někde. A s tím je vlastně i otázka, protože já se přikláním víc k názoru, že vlastně se můžeme naučit všechno. A je to od, jakože já nemám hudební sluch, blbost. To je prostě zpívat, tancovat, hejbat se, prostě salta, výmyky, všechno tohle to si myslím, že je v kapacitách každého člověka. Ale musí tomu chtít dávat tu energii, což neznamená, že musíte tomu dávat tu energii. Ale jenom si to jakoby uvědomit. To pak to rozhodnutí, jestli tomu chceš dát tu energii. Jsi zvyklý zaměřovat cíl a vytrvat. A pak už víš, že eventuálně můžeš zaměřit jako na cokoliv. Ale že ten potenciál tam máme, takže mě zajímalo, jak se na to díváš ty, nebo jestli máš třeba nějaké zkušenosti, zážitky. Hele, já sám, možná by to někomu mohlo znít troufale, otevřeně tvrdím, že se naučím úplně klidně jako cokoliv. Myslím, že jsem přesvědčen, že mám tu kapacitu, když budu chtít být kvantový fyzik, můžu být kvantový fyzik. Když budu chtít hrát fakt dobře na piano, můžu hrát fakt dobře na piano. Kdybych chtěl postavit raketu a vyslat ji do nebes, věřím, že to zvládnu. Otázkou je, jestli mi stojí za to tomu investovat tolik úsilí a času,
ale moje zkušenost je taková, že vždycky jsem se něco fakt chtěl naučit, dříve či později to šlo. A pak se můžem bavit, že každý má nějaký jako potenciální predispozice na to, že něco půjde líp, něco půjde hůř. OK, jsou lidi, kteří jsou fakt jantaroví na hudbu třeba, nebo na tanec, ale pak je to o tom, jakože na mě se člověk podívá a řekne si, no jo, co by se to povídá, jsi talent. Ale já jsem v 11. začal s kung fu, v 18. jsem přizadal na parkour a hýbu se 20 let konzistentně, bez jakýkoliv větší pauzy. Já nevím, jestli to je talent, no, to, že něco umím. To tady vlastně poukazuješ na to, že když přesně jak říkáš, že někdo je jantar na tu hudbu, nebo já teď, co jsem začal sledovat, protože jsem do toho začal i žonglovat, tak jsem vždycky s malejma dětma si začal házet. Nejenom, že ty děcka to tak neuvěřitelně baví a prostě chtějí si házet, ale kolikrát ty děti v 5, 6, 7 letech si snad v životě neházeli. Tak jak pak mají jako umět něco chytit nebo to? No je ten příklad, jasný. To stejný, když nikdy nespíval, netancoval, nedej bože, když zaspíval a máma ho okřikla, prosím tě, takhle tohle krákorání, to mi tady nedělej, tak ještě se tam vytvoří nějaký ty bloky. A s tou hudbou, tak přesně jako rytmus, cítění rytmu a tyhle věci jsou národy, kde to je, nebo oblasti Afrika, Jižní Amerika, že to jakoby mají přirozeně, a schválně říkám jakoby, protože to vychází z toho, že prostě jsou v tom. Mají to v kultuře. A když je to v té kultuře. Tady není v kultuře, že by se běžně hrálo na ulici a... No, v Pražský určitě ne. No, a máme, že dechovky, no, a vlastně tenkrát všichni hráli, zpívali, tancovali. A... Ale tenkrát, a už je to míň a míň. No, ale myslím, byli bílí, nebyli černý. No, ne, jasně. Ale že právě nejde ve finále o ty predispozice tolik, jako o to prostředí, protože když v tom seš, nebo se tomu rozhodneš se v tom vyskytová, tak dřív nebo později to začneš trošku chytat. A dobře, tak možná nemáš tak snadný potenciál na to být jeden z miliardy, vlastně, jo. Na to už asi člověk musí mít i ten talent. No jasně, tam nemíříme. Ale na nějaký jako být v pohodě, jako moc si zatancovat, moc si zaspívat, moc si zabubnovat, moc si zaběhat, moc si zahrát na kytaru, cokoliv, eventuálně každý může, pak jde o to, jestli jako chceš. A chápu, že spousta lidí nechce, to je taky v pořádku. A hlavně to musí bavit, protože samozřejmě, když děláme jenom něco zase, protože rodiče chtějí nebo tak, tak i tak se člověk dostane na docela vysokou kvalitu, myslím, že vyšší, než co jsem tady chtěl nastínit, že každý se může dostat. Ale když to baví, tak je to prostě úplně o něčem jiným. Tak to jsme zase krásně tak nějak porozvedli. A jestli chceš ještě něco dodat k těm stojkám psychice, eventuálně co ti to přineslo, nebo jestli tam jsou ještě nějaké, protože my jsme to vzali už docela jako ze široka. Jo, ještě rychlá odbočka, teď co jsme se bavili k tomu učení, jenom dodám, že tam vnímám, když člověk nejde po jednotlivých technických dovednostech, ale po principiálním uchopení a chápání té celé záležitosti, tak ty tím, že se pak naučíš jednu věc, tak jsi schopený prolínat do dalších odvětví, které můžou být vzdálivě nesouvisející. Což vlastně i ta parla toho, že něco cvičím ve stojce, tak myslím si, že víc a víc lidí začíná třeba konkrétně u stojky vnímat, že to je důvod, proč začíná být tak jako populárnější dneska, že tím, že cvičíš stojku, tak cvičíš koncentraci. Tím, že cvičíš stojku, tak cvičíš konzistentnost, konzistenci. Disciplínu a nějaký takovýhle věci, protože zrovna tu stojku jsou věci, kdy můžeš hodně posilovat, pak přijdeš a uděláš to. Jsou věci, kde můžeš prostě něco dělat a pak jenom takhle přijdeš a uděláš a rovnou to umíš po pár boxech. U stojky to nějak nefunguje. Můžeš být jako super vycvičený a tak dále a pak jdeš do stojky a prostě ji neudržíš. Možná si ji naučíš rychlejš než někdo jiný, protože máš dobrý základ, ale no. A tohle to, co se mi hodně líbí, ne na stojce a na té stojce, tam to vnímám jako obzvlášť tím, jak je to hodně jako klidovej a na pohled jednoduchý cvik. Jednoduchý myslím v tom, že prostě stojíš. Případně hejbeš nohama a tak dále. Pak v breaku v tom, už je to divočejší. Jo? Oproti jiným věcem, který vypadá jako all over the place. Ale na to, jak je to prostorově nenáročný a tak dále, tak to má hodně paralel, který jsou uchopitelný a aplikovatelný do dalších věcí. A to je to, co mě vlastně baví, ta práce s tou mentalitou té stojky, protože ta fyzická průprava, na ní to je jako jedna věc a
to taky vyžaduje dost úsilí, ale to, co to člověku může dát mentálně, i jenom když to dělá na rovný zemi, na to, že když to pak člověk začne dělat v nějakých nepříjemných situacích, což může být pro mnoho lidí jenom vyskočení na stálky, jo, nebo udělání na bradlech stojku, nebo na nějaký zítce, tak najednou už se člověk potýká s tím, že je hlavou dolů na něčem a vyžadujete zase nějaké jako vyšší kontrolu, vyšší koncentraci při seskoku a tak dále a tak dále. Souhlasím, to já zrovna jsem byl za tebou a ve Stromovce, myslím, loni, když tam měl ty stálky a to bylo období, kdy jsem právě moc netrénoval, tak si pamatuju, že jsem neměl tu stojku tak jistou a já se na ty stálky prostě nebyl schopný dostat s tím výskokem. Jo, je to. Je to pak krásně komplexní věc. Super, no. Tak to je ta odbočka. Samozřejmě, jestli tam máš ještě nějakou další myšlenku, tak klidně jsem s tím, ale... Tak lovit by se asi dali dál. Ale směřovali jsme právě k té psychice a k té stojce a na těch vlastně jako extrémních situacích a nám taky prostě jsme to tak víceméně jako dorozebrali. Jo, docela. Jo, myslím, že jsme si tím probrali. No, já tam ještě, jako já jsem to zmiňoval víceméně, snad si nebudu moc opakovat, s tím přístupem k těm extrémním situacím, že mě tam baví zkoumat přesně ty reakce toho těla a že fakt vnímám, že je důležitý a to dělat s tím co největším klidem, nebo to je to, po čem já tam jdu, ten co největší a nejhlubší klid. Jakože, když jsem s tím začínal, tak jsem udělal stojku, tenkrát, když jsem tady dělal na tom mostě, a na rovinu, tenkrát jsem v tom rozhodně neměl tak velký klid. Jo? A nebylo to, že by to bylo jako akt adrenalinu, ale jako úplně jako totálně čistou hlavu, nebo čistou hlavu v tom volu, že by tam nebyl žádná obava, žádný strach, to taky jako ještě nebylo tenkrát. Věděl jsem, že to je v pohodě, že to zvládnu, že když nemám pocit, že něco zvládnu, tak do toho prostě nejdu. Mám se rád, jsem mladý. Chci trénovat, přesně. Jo. Ale teď po těch letech jako konkrétně jakhle s těma stojkama ve výškách, tak to mám, že minulý rok třeba kamarádi tak měli přístup na jeden dům, který jako na střechu domu, který má 10 pater. A já jsem se tak jako mírně jsem se rozcvičil, no, na tu stojku, finálně člověk nepotřebuje být úplně ve varu, že jo? Ale rozcvičil jsem se fyzicky, rozcvičil jsem se mentálně, což v praxi znamená to, že já jdu do té výšky a vůbec se s ní jako seznámím, dá se říct. A důležitý je koukat dolů za mě, aby člověk jako vnímal ten prostor, aby ten strašidelný prostor, ta hloubka v podstatě nebyla tak strašidelná, aby se do toho postupně člověk uvolnil. A když se do toho uvolním a cítím, že je to v pohodě, tak pak jdu postupně do té akce, většinou spíš pomalu než rychle, a zase tam jde vlastně o tu pozornost, takže jo, jsou i situace, kdy do toho jdu třeba rychle, ale tam si fakt člověk musí hlídat tu pozornost, protože čím rychlejš něco děláš, tím jednodušší je někde jako ulítnout a tak dále. A vlastně v tom hledám ten klid, takže ten minulý rok už to v tom 10. patře bylo takový, že fakt jako kdyby se mi změřil tep srdce, já nevím, jestli by tam bylo jako něco znát víc, než že jsem prostě udělal špicara. Jakože na rovný zemi. Což to je pro mě ta point, vlastně dostávat to mentálně do toho, že OK, jsi doma za počítačem, ale letíš se v Battlefieldu prostě ve stíhačce, nějak si cítíš, jsi v simulátoru, nějak si cítíš, jsi ve stíhačce a vlastně tyhle ty tři situace co nejvíc jako sjednotit do jednoho feelingu. Jestli to dává smysl. Jasně, aby tam nebyl žádný ten spike. Když samozřejmě v té stíhačce to s tebou asi víc šupa, než u toho počítače. Asi tam musíš, jakože fyzická zášeš, jasně, no. Ale to nebereme v potaz. Mám dvě otázky. První otázka je vlastně ještě k tomu klidu jako takovýmu. To souhlasím, že vlastně, když je člověk v pohodě v nějakým tom nastavení, jak ty to máš se soutěžema vůbec? Jestli třeba, protože soutěže jsou speciální jako taková situace a já si třeba uvědomu, že já jsem to hodně jako stresoval, nebo nechával se stresovat těma soutěžima, ať už tím, že vlastně jsem jakoby dobrý, takže bych to měl jako vyhrát, nebo
nejlíp, jako se nějak myslím, když neměl bych vypadnout, že jo, a tak. A paradoxně, když jsem to takhle jako řešil, tak to vždycky nedopadlo nic moc. A pamatuju si právě s kamarádem, který to měl podobně, tak jsme na jedné soutěži, 2 na 2 jsme se na to úplně vykašli. Říká, jdeme se jenom zatancovat, teď je to přece úplně jedno. A dopadli jsme si jste. A vyhráli jsme samozřejmě úplně všechno. Neslyším to poprvé a divil bych se, kdyby to bylo, že to slyšel naposled. Hele, vůbec k soutěžím řeknu, spousta lidí si myslím nemá rádo soutěže, protože soutěživost a tak dále a vidějí v tom něco negativního. Ale to soutěžení jako takový, to, co v něm vnímám jako krásnou věc, je přesně to, že trénuješ zase tohleto, že soutěž je nějaká v podstatě uměle vytvořená situace, která jakoby není zapotřebí, ty nepotřebuješ jít soutěž, abys přežil. Mm-hmm. Pakliže, no dobrý, to nebudeme se tady filozofii, co by se musel stát. A je to nějaká situace, v které zase můžeš cvičit vlastně jako stresový rozpoložení a hledat v něm co nejvíc uvolnění, protože v parkouru jsme to hodně řešili před lety, že to vyhrávali týpci, který to nehrotili. A ty, co to hrotili, tak si často zranili třeba, nebo něco takového. Protože v tom hrocení, v tom stresu pak vzniká tom adrenalinu, vznikají ty rizika, zatímco to je, si když prostě zatancovat, když si to užijí. To je ono, tam je ten klid, kterým podáš ten nejlepší výkon eventuálně. A jak jsi to právě měl ty, by mě zajímalo, jestli vlastně ten pastojka, dejme tomu na nějaký ty krizový situaci a soutěž, tak oni jsou to vlastně rozdílné situace, ale přijde mi, že jsou principálně podobný, tak jestli je, tak to bys to mohl. Je tam nějak podobnost, upřímně, je to už nějakou dobu, co jsem někde vysloveně soutěžil. Já jsem první soutěže, když jsem dělal kung fu, pak aktivně, tak jsem v 17, 18, tak jsem byl na nějaký mistrovství republiky. Umístění jsem měl jako činou někde v rozmezí 4. až 1. místa na více do soutěží. A tenkrát to bylo rozhodně ještě jako... A pak jsem byl na nějakých parkourových soutěžích, zase taky s dobrýma výsledkama a... Tam si myslím, že už jsem byl naladěný skrze ty situace, které jsem zažil nebo zavnímal. Se docela učím tím, že pozoruju od lidí, takže jsem viděl, že vlastně klíčem není tam jít hrotit, ale že klíčem je si to užít a být spíš v klidu. Takže jsem už tomu měl tenhle ten přístup, takže to nebylo už tolik o stresu. A teď poslední jako roky víc a víc si říkám, že bych si chtěl zase zasoutěžit v kung fu. V parkouru tam, ať komukoliv může připadat, že dělám husté věci, jo, dělám, ale oproti tomu, co teďka dělají 20-letý kluci, který trénují stejně dlouho jako já, ale nezačali v 18, ale začali v 8, tak tam prostě jako nemám šanci to na tu akrobaci utrhnout. Jako. Ale v tom kung fu, tak tam jsem si i tenhle ten rok jsem si pár měsíců do záhodu říkal, že bych vlastně se rád dal zase nějaký ten mistrovství republiky a tak dále. Spíš pro tu zkušenost. Zase vlastně jít do té situace, užít si to, mít nějakou motivaci, že na co konkrétního, něco konkrétního natrénovat. Což taky může zahýbat člověku s motivací, že najednou je nějaký event, na který se připravuješ, než když to máš jenom jako do prázdna. A vlastně si to i vyzkoušet s tímhletím mindsetem a zase jako pokusit se demonstrovat nějaký nový zkušenosti v tom. A to kung fu to bylo jako, že fighty mezi sebou nebo nějaká ne, sestava? Ne, tam je to sestavový. Sestava, jasně, takže to je vlastně jako sestavy. Exibiče, což zase, pak fighty a takovýhle věci. Zase jsou, jiná rovina. Ale jako jiná rovina, ale principy furt si myslím stejný. Podobný, protože pak přesně u fighterů sleduje, že jo, když tam... Tak prostě ten, co je v klidu, tak... Myslím, že teď máme asi Vémola, nebo kdo to byl, ten o tom co hodně mluví, o tom mindsetu, potom je jeden coach, teď jdem od ML. Karatista právě říkal, že v Čechách vyhrával, pak jel do zahraničí a kvůli psychice dostával, takže ten o tom taky výborně mluví. Ale... Moritz, jo, ten je on. A myslím si, že i ten přednes má ty srandy, jako je hodně nadprůměrnej, což taky jako pro mě, pro
po poučení. A chtěl jsem se zeptat, jestli teda ty soutěže vlastně pro tebe byly na to sklidnění náročnější, než vlastně jenom než ta stojka na tom, když by se to tak dalo. Protože já to tak minimálně měl, jo. Víc vlivů, jaký složitější, možná zvyk, nebo nevím. U soutěže minimálně, co vnímám hned takhle jako rozdíl je, že ta situace nemá šanci být tak častá. Mhm. Tu stojku jsem měl možnost eventuálně jako vymástrovat v tomhletom ohledu, že byly časy, kdy, abych to dělal i teďka krát, zrovna nemám v životě jakou situaci, kdyby se to dělo, byly časy, kdy jsem třeba často jezdil na arkády, pankrát, a parkoval jsem nahoře na střeše. A pokaždý, když jsem tam přijel, tak jsem zaparkoval u kraje té střechy a dal jsem si stojku na kraji té střechy. A nikdo na mě nekoukal, nějak jsem si to netočil, nějak prostě jsem si dával takhle, to byl prostě trénink, prostě přejedu na arkády, šup, mindset, rozejbu zápěstí, jenom se skoncentruju, vlezu si tam a to je pátý patr, víš co? Jo. A to jsem si dělal jako, že jdu nakoupit prostě, jo? Nebo jdu za někým na sraz, jdu na jídlo a tak dále. A, ale tohle to se soutěží úplně neuděláš, jako že bys prostě šestkrát do týdne, jako možná nějaký extrémně vrcholový lidi, jako majitelí soutěží, no, v nějaký sezóně. Ale takže v té soutěži tam mám tam ještě jako větší hype. A pak když lidi dělají zápasy, tak tam je asi ještě větší hype, protože zápasy zase nejedou každý týden. Vlastně a pak jestli je to ještě živý, tak je to ještě další hype. A tak. No jestli, protože najednou je tam... To jsou jako zajímavý atributy, které se do toho pak jako vlejvají, protože najednou, když je to pro tebe profese a ty potřebuješ vyhrát, abys měl na zaplacení domů a rodiny. Jak jsme to končili? Jedna z posledních věcí byla, jsem... Jo, že bychom to mohli rozvádět a filozofovat. Ta filozofie těch soutěží, kdy najednou tam jsou ty další tlaky toho, proč potřebuješ vyhrát, že už to není jenom pro tu radost, ale už je to živobytí. A tam přichází ale vlastně zajímavá forma stresu, protože tam už je to opravdu ten stres o tom přežití. Jakože je to situace, kdy ty potřebuješ nějak dopadnout, aby jsi nějak zabezpečil, aby jsi měl na jídlo. Že? A to je už úplně jako jiná rovina, než vycházím z komfortní zóny, protože můžu. Jsem klidu. Takže to bychom určitě dokázali ještě zkomplexňovat, ale to není potřeba. Důležitý, co z toho vyplynulo, je, že trénink, opakování, být klidu, to je jasný. Mám další otázku totiž v té stojce. A to je totiž to, a možná jsem zvědavý, co ty na to řekneš. Já když jsem dělal takhle stojky prostě, teď jsme třeba byli na nějaký hoře, takže jsem tam taky dělal na nějakým kamenu stojku, tak já ji ale nedělám břichem, ale zádama. Ty vejšce? No. Jo. A teď když jsem nad tím přemýšlel, jak ty to děláš, tak jsem si říkal, ty vole, ono to možná bude lepší dělat takhle. Protože vlastně, když budu padat dopředu, tak vlastně tam dáš ty nohy, respektive většinou se trošku jakoby vyhneš a dáš tam nohou, když přepadáváš, tak vlastně tady za sebou mám pohodu, ale tam, kdybych přepadl... Já si občas říkám, jestli vlastně to, co dělám s těma stojkama, není trošku zároveň jako magician trick. Protože já vím, že když budu padat, tak budu padat na záda. Aha. Je situace, abych nekontrolovaně začal padat na břicho, no. Je pro mě úplně jako, nevím fakt, co by se muselo stát, jako to bych musel přijít o pozornost, zafoukat vítr, někdo do mě strčit, jako úplná šilnost, protože jinak ve stojíce většinou pro mě člověk přepadává přes záda. Jo, no jasně. Jsou i lidi, nebo já si to třeba zkouším nějakých jako o dost menších výškách, kdy to dělám i zádama k výšce, ale tam to riziko toho problému bych řekl, že jako několikanásobně větší na tu situaci. Tak protože já to vždycky dělám právě takhle zádama. Jo. Dneska si to vyzkoušíme břicha. No, protože ozvlášť pod vlivem nějakého potenciálního strachu, stresu, tak najednou se má tendenci zhoršovat technika a jde to víc do síly a jako když ti tam něco to, tak v té stojice ti spíš povolí třeba ramena dopředu, což je pád dopředu, nebo by ti povolili záda a tak dále. Hlavně to vím vlastně z breaku, že když dělám nějaké věci a vlastně něco se nepovede a chci z toho spadnout, tak je velice jednoduchý se vlastně jakoby odrazit dál na ty záda, že vlastně jako kontrolovaně se tam vlastně jakoby zhodíš. Jo, no.
A což je docela prostě paradoxní, že až... Lídce, nechci dělat. Že až u tebe jsem si to vlastně uvědomil, víš? Že jo, jo. To je taky pěkný. No, no. A tohle, když už jsem to zmínil, že tam je zajímavý vlastně vůbec nacházet ten správný balanc mezi jako silovostí a technikou, protože čím víc to děláš v nějaký nebezpečný situaci, tím větší tendence je ubírat na technice a jít do hrubý síly, ale až jako do té, když jsem to třeba nějaký rok 2014, jsme točili jedno parkourový video, jaký Motivational Movie se to jmenovalo, docela velký, doporučuji na YouTube, a já jsem tam dělal stojku na železničním mostě u Kohinoru. Aha. Takže já nevím, ne, 30, 40 metrů vysoký, něco takového. Prostě je železnice, na tom je most a na tom je velký oblouk. Já jsem to dělal nahoře na tom oblouku, nedělal jsem to zádama ani břichem k vejšce, dělal jsem to vlastně takhle, jak sedíme. Jakoby, těžké přemýšlet nad tím bezpečím, víš, jakože prostě víš, že dáš nohy dolů, máš to, i kdyby jsi udělal krok, máš udělat krůček, ale prostě jsi v 30 metrech jako nahoře, všude, úplně přím tam taky nebylo. A tam jsem tenkrát hodně zacítil to, že jak jsem tlačil, tak to šlo hrozně do síly. Mm-hmm. Že mi trvalo několik pokusů, než jsem se do toho sklidnil natolik, abych vlastně šel do techniky na to, abych vůbec zvednul nohy. Mm-hmm. Že mě to stálo tolik síly, že já nebyl schopen v začátku odlepit vůbec nohy od té země. Mm-hmm. Jak to bylo to. A jak chceš jít pomalu a kontrolovaně, protože nechceš tam jít jako rychle, aby tě náhodou přepadlo, že tam vlastně. Tak to nemi přijde zajímavý vůbec vlastně tyhle ty procesy vnitřní, to tam jako ladit tu psychiku, emoce, techniku, sílu, rozpoložení těla, ne? Tady k tomu mám v podstatě jenom dodal, že nemyslím si, že by se vůbec na té technice měl ubírat. Ta technika je prostě, když děláš správně, máš to kvalitnější, stabilnější, stojí to méně síly. Takže na co zní? V ideálním případě, a to je dobře, že to říkáš, protože to je přesně to, co jsme se bavili, to, že to tělo nějak reaguje na nějakou situaci a místo toho, aby tě nechalo ten nervový systém vykonat perfektní techniku tak, jak ji umíš, abys to měl fakt jako bezpečný, tak ti vlastně tam trošku háže kameny pod nohy a klacky. A vlastně ti to komplikuje a ty do toho stejně vlastně jdeš a je to takový, že musíš trošku jak přepisu, takový overdrive systému, že prostě to je, jak kdybys měl antivir a ten antivir vyhodnotil, stáneš nějaký soubor a on ti ho to vyhodnotí jako vir a ty víš, že ten soubor je v pohodě a ten antivir ti tam prostě dělá nepříjemné zvuky a ty tě musíš vypnout na chvíli a tak dále, že? A to je přesně ta situace, kdy se ti pustí ten antivir, který ti říká ne, prostě. A nenechá tě v klidu otevřít soubor. Dvě poznámky. Vlastně první poznámka, co je důležitý, proč to vlastně rozemíháme, proč to považujeme za důležitý, ty už to i zmínil, protože se tady ta schopnost nebo vlastnost projevuje vlastně v jakýkoliv životní situaci. Ať už to bylo u řízení auta, ať už je to u vyřešení nějakého konfliktu, cokoliv. A vlastně druhá rovina, a ta si myslím, že s tím taky souvisí, ale to jsme možná dneska ještě vůbec nezmínili, je, že vlastně ta technika, to naučení, to je vlastně nějaký podvědomí, který je milionkrát účinnější, který prostě funguje automaticky. A ten stres nás vlastně z té automatiky stáhne do vědomí a my to potom chceme jakoby přetáhnout myslí, protože si myslíme, že to jako uděláme líp a vlastně to tím jenom zhoršujeme a zaděláváme se na nějaký jakoby fuser. Jo. No. Takže to je ještě takový jako doplnění. A decit. A pak já jsem si totiž vzpomněl, ty jsi vyprávěl o jednom příkladu, bylo to myslím zrovna na tom workshopu asi na healingu, kdy vlastně jsi říkal, proč ten kamarád doskočí tak daleko. Jeden z kamarádů, protože si představoval. Jo, jasně. Tak jestli tohle může říct, protože to si myslím, že trošku taky souvisí s tou psychikou, tak jak bys to tam zakomponoval. Tohle je vlastně zajímavý, protože tahle ta idea, kterou jsi zmínil, bych řekl, to je někde na pomezí jako psychosomatiky, až jako určitý, někdo by řekl, že to je magie, že o tom je jako magie a nějaký takovýhle jako věci versus jako nějaký neurální programování a tak dále. A vlastně se jedná o to, že já jsem zmiňoval, že jsem potkal lidi, kterými jeden kamarád, že prostě dělal skok a říkal, že doskočí tak daleko, protože vždycky při odrazu si představuje, že za něm vybuchují atomovky. A že když to jako nedělá, tak fakt regulárně nedoletí tak daleko. A
možná si s tím setkal při akrobaci, třeba salta dopředu, tam často lidem říkáme, představ si, že přeskakuješ přes něco. A že tohle, to ta vizualizace vnitřní, dopomáhá k realizaci té správné techniky. A nebo tomu dát větší sílu, protože často jsem řešil třeba u některých skoků, jako mám, je pro mě náročný se jako vyborcovat do toho, dát tu full power, tu full dynamiku. A to, co funguje, právě může fungovat hodně dobře, je ta vizualizace toho, že fakt si představuješ, že mě něco táhne, nebo že za tebou něco vybuchuje, jako vlastně fantazii se meze nekladu, proto říkám, to je na pomezí až jako nějaký magie vizualizační vlastně, to jako, nebo meditační techniky, že jestli vlastně zvizualizuješ něco, co podpoří ten tvůj výkon. Na tohle mám ještě jo, s tím souvisí, není to úplně to stejné, je to ještě trošičku jiný. A zase ten ideomotorický trénink, kdy ty si můžeš ležet v posteli a představuješ si, že něco děláš a tím to cvičíš, na což jsou i studie, že to funguje výborně. Jsem chtěl taky zmínit. Já jsem takhle, to bylo tuším 2014, tak jsme natáčeli film a já jsem do toho filmu měl dělat na Vltavský na billboardu stojku. Režisér věděl, že dělám takhle stojky, tak to tam jako naplánoval, hele, takže prostě jsme tady vymysleli scénu a tam děláš stojku. A já jsem před tím natáčením dostal zápal plic, že trošku jako rozhodil z formy. A pak, když k tomu mělo jít, tak jsem to delší dobu nedělal, byl jsem takový nervózní a měl jsem si tam jít nějaký dny předem podívat se na ten billboard, abych se seznámil s tím prostředím. A co jsem udělal tenkrát, že ještě než jsem jako byl ready z toho zápalu plic, tak jsem stal v pokoji, zavřel jsem si oči a představil jsem si, že jsem na tom billboardu. Po chvilce moje srdce začalo reagovat, fakt jsem si představil, že jsem v té vejšce, tam na tom stojím. Tělo začalo reagovat, nervový systém začal, jsme ve vejšce, protože mozek prostě nedokáže poznat rozdíl, jestli tam fakt seš, nebo si to představuješ. Jo? A zkusil jsem si takhle vlastně na nečisto v tom pokoji a pak, když jsem tam reálně přišel, tak byl překvapený, jak easy to vlastně bylo, protože už jsem to dělal. Už jsem si to vlastně zvizualizoval, tu situaci. To je zajímavé, že si obě dvě věci, které jsem chtěl zmínit, tak jsi vlastně zmínil, že jedna rovina jsem si říkal, že to vlastně můžeš trénovat, že si to představíš a budeš dělat tady to, co jsi úplně krásně dal s tím billboardem a ta druhá rovina, to už ani nevím, co. Jo, to bylo vlastně u těch sportovců, že jo, kteří byli zranění a vlastně když si trénovali, myslím, to jsou ty studie, takže vlastně nedegradovali tolik jako ostatní, kteří vlastně nic nedělali. Tohle v rychlosti, asi 2 roky dozadu něco tam takhle to, jsme trénovali s kamarádem a mě tam tenkrát z ničeho nic jako došlo, že jsem se pokoušel o jeden pohyb, o jedno salto, do Molitanový jámy na Žiňku, sice jenom, a furt mi to nešlo. A já jsem si to zastavil, zkusím si to představit, říkám si, tyve, já se to nejsem schopen ani představit. Jak to můžu fyzicky vykonat, když to nedokážu ani jako zvizualizovat ve své hlavě? Tak jsem si dal 5 minut pauzu, jen jsem stál opřený, zavřenýma očima, a jsem si to představil, protože jsem si to vykreslil, až jsem to jako dal v té hlavě, říkám si, OK, jsem to zkusit. A šup, první dobrá, najednou jsem tam byl, prostě dopadal, v lepším případě na 4, v horším placáka a najednou jsem byl na rovných nohách jak nic, protože jsem to nacvičil v hlavě. To je přesně, to si i vlastně zmínil, to je tou myšlenku, jakože, jak jsi říkal to salto, přeskočte nějakou tu překážku, to je vlastně od toho čumpelíka, že vlastně veškerý ty pohyby, když je děláme, jakože zvedám tady ruku, tak je to úplně něco jiného, než když si tamhle se pro něco natáhnout a něco šáhnout, najednou se prostě vytvoří opory a všechno další. A to stejný tady v tom rytmu, to je voda jak živa. To si můžete všimnout, jak se prostě člověk opře třeba o stěnu, protože snaží se přijít na to, jak si to vůbec představit, co kde kam má jít, aby to v té představě mohlo projít a pak to mohl vlastně trénovat v té realitě. No, a mě tohle to fascinuje, protože svým způsobem bych řekl, že v ideálu by tohle mohly být jako základy. Že takhle, když se o tom většinou, když se o těchto tématech s lidma bavím, tak se o tom bavím s lidma, kteří se dlouho věnují pohybu na docela vysoký úrovni a vlastně mi z toho mám takový pocit, jakože řešíme v rámci toho pohybu raketovou vědu. Řešíme jak jako high level. Přitom si říkám, že tohle by možná jako mohl být téměř základ. Měl být dokonce. na předávání. Ale vlastně tím, jak to třeba
Nevím, jestli to neví tolik, já myslím, že teď už to se o tom baví, i to, že se tady o tom bavíme, se na to někdo může podívat. Ví o tom vícero a vícero lidí, tady se to dostává do toho všeobecného povědomí a v dnešní době se řeší neurovědy a všechny možné záležitosti, tak se to taky řeší víc a víc, ale jako běžný tělocvikář tohle to asi neví, takže to nemůže jako předat dětem na to, že vytvořit speciální trénink, kterým oni to budou jako cvičit, a to taky nemusí být zase tak světoborné věci. Jasně. A oni to jsou světoborné věci, protože se to nedělá, takže když pak přijdeš kdybys přišel do normálního tělocviku a začal tohle to řešit, povídat o tom a dělat na to cvičení, tak to bude fakt znít jak ta raketová věda, že? Přitom říkám, že by bylo fajn, aby proběhl ten switch, kdy z toho bude vlastně ten základ. Mm-hmm. Že to bude vlastně v té společnosti ukotvený a normální. Jo, super, já souhlasím. A myslím si, že jsme to dneska rozebrali výborně. Já tady mám ještě ze začátku poznámky jako rozcvička zahřátí, principy zranění, ale myslím si, že už máme dneska hodinku, tak že bych to nenakousával. I kvůli tomu, že nám tady možná bude i poprchávat pršec, takže já si myslím, že diváci, když budete cokoliv chtít doplnit, nebo odkázat, nebo se zeptat, nebo dokonce jako rozporovat, ne, že, jako, že si s něčím nesouhlasíte, tak to máme úplně nejradši, tak to rozhodně dejte vědět a klidně se můžeme třeba příště setkat ve více lidech a udělat nějaký jako faktický pohybový srandy. No jasně. Tak jo, tak děkuji ti, Tománe, moc za sdílení. Taky děkuji. A třeba někdy v budoucnu. Jasně, budu se těšit. A bádání zdar. Připrav se. Hrajem. Montaž mi růzu. Hodně, hodně zřídka, ale... Ty jsi mladší, ne? Pamatuju si zlatý vludištáky. Zlatý bludišťáky, ty já jsem jenom slyšel. Nevím, jak se jmenoval ten pořad už. Bludiště asi. Bludiště, no, ale... To byla taková, pak se rozjeli, nevím, si to pamatuju správně, že pak se rozjeli takový ty další soutěže, ty různý překážkový dráhy, doplněný o nějaký questy typu pevnost bojár, taky šilhrad a tak dále, protože to bylo trošku v tomhletom... Tam já si mám, to byly hry bez hranic, co mě hrozně bavilo se dívat. Tam právě bylo. Týmy z různých států a tak. Aha, jo, to bylo to jak vymýšleli. Dobrá. Tak jdem na to. Video? Jo, je to normálně na YouTube. Tak tady to bylo, tady, na tom mostě. Tyjo, začíná, aby sundal a vypálím na hrazdák. Pěkný špitár. Konec jsme moc blízko. A já to pak asi vezmu do ruky a natočím to ze strany, ať je tam vidět i ta tá, viď? Takhle, jo. Kdo to nezná, tak neví.